Minulé Vánoce, předtím než malý Péťa ztratil oba své táty, tak žili krásným životem. Jednoho dne se stalo ale hrozné, protože Péťovi tátové naštvali toho nejhoršího, boha Zeuse, a ten na ně zaslal 5 blesků z nebes. Jo, ale ty ceny byly nemožné, které se ale netrefily. to máme zapojit. A proto musel zaslat další 4. A tu se tady vytváří bouřka. Které se taky netrefily, protože To Zeus... zase bude ten Zeus, zase vytočený. Ale ten poslední se naštěstí trefil. A malý Péťa přišel o oba své táty. Soudce touto informací se podkopal na 4 roky pod zemí. Vylezl ale až tento rok na Vánoce, aby oslavil vzpomínku svých tátů. A tímto začal náš film. Byly Vánoce a malý Péťa si začal rozbalovat své dárečky. Dárečky. V tom se ale objevil zlý Krampus, který mu všechny dárečky ukradl. Ne, pojďte dělat. Ne. Pojď sem, to jsou moje dárky. A protože mu Krampus ukradl všechny dárečky, tak byl malý Péťa velice smutný. Ne. Ale malý Péťa se rozhodl si vzít pomstu. Pojďte mnou, ty šmakoládo. Kde seš? Kam odběhl? Ale ve městě se také odehrával jiný příběh. Příběh starosty Jondy, který zjišťoval Santovi nezaplacené dluhy. Co s tím Santou budu dělat? On prostě nic neplatí. Já si za ním Pane budu muset jít. starosto, Ano? nějaký monstrum mi ukradl dárky. Tak to ne, tak na to bych se podíval. Jak Na to se vypadal? běž Jak podívat. vypadal? Černej. No tak to je jasný, to jsou vždycky ti černí. Dobře, já se půjdu podívat za Santou, co s tím můžeme udělat. Dobře. Tak, konečně jsme tady. Jo. Recepce? Halo, recepce? Někdo u recepce? Pane, rozbil se vám tady obráz. Vy jste Pane. recepce? No, dobrý den. My bychom potřebovali za panem Santou. Vy debile! Aha, a kde bychom ho mohli najít? Halo, Běžte do prdele! kde bychom ho prosím vás mohli najít? Můžete se na mě podívat? Santa je nahoře! Nahoře? Dobře, dobře. Děkujeme, nashledanou. Chle. Halo, pane Santo? Asi to ještě není. Jo, tady má nějakou hostinu. Ty brďo. To je hustý. Hustý. Pane Santo? Jste tady? Santo, My máme bychom problém. potřebovali- Ahoj děti, co tu chcete? Pane Santo, vy máte nezaplacené dluhy. Vy Já? neplatíte elektřinu. No, to já nemusím řešit, protože já jsem vlastně Santa Claus. No a nezaplatil jste ani dluhy za plyn, jako co to znamená, jako? No tak jako ten malý černý furt tady sere, Ale mě- Mě ale nějaký černou ukradl dárky. ty malý rasisto. Ale Ty fakt seš? byl černý chlupatej. Velký. To je svině, tak se jdeme na to podívat, jo. To pojďme. Co ty dluhy? No tak dobře. Tak se malé dítě a Santa rozhodli, že půjdou Krampuse ulovit. A bohužel sběratel dluhů se k ním musel připojit. Tak už ta práce byla náročná, nejdeme se odpočinout a Kde jsi ho dát si viděl ten náš naposled? zlatopramen. Běžel někam tam, jakoby tam. Tak se mu Můžeme se podíváme podívat na do továrny. soundtrack. Můžeme se podívat do továrny tady. Možná tam krade další dárky. Dobrý den, pane Paši. Čus, mané!
Čau, Dick More. Tak, Jo, tu má běžel, no. to je nějaká baňka. Je mně to To je jasný. asi pro Asi štěstí. ztratili cestu. To bude asi stopa. Musel jdu praštit. Jdeme. Tak co, viděl jsi ho tady někde? Tady už Musíme jsem se nebyl, podívat. já jsem ho jenom viděl tady jít, jakoby. Zeptáme se elfů. Dobrý den, pane elfe, neviděl jste tady nějakého Krampuse? Ne, neviděl jsem Krampuse. Vypadněte odsud. Dobře. Tak my se podíváme jinde, děkujeme. Někde to musí být. No, třeba tady někde bude. Pane, neviděl jste tady někde Ježiši, Krampuse? jste slepí, on je za váma, ale... Cože? Tam je, Je. tam je. Tady je! Rychle, chytíme Rychle ho. za ním! Musíme! Rychle! Rychle! Jdeme ho zbičovat. Utíká! Pojďme na Rychle! něj. Na trůnu z lidské glebe, jak by střečil svatý král. Musíme získat Třetí zpátky milénium dárky. je to bambusový král. Utíká. Na toho černýho koupacího, nagrá. Ten chlap určitě bezhulený, Rychle. protože po mně chtěl Pojďme. plnou tašku hulení a tu je... Pojďme hodit vajíčko! Ta Vedle, baňka. to nevadí. Furt nám utíká. Musíme rychle. Svůj krumpáč držím v rukou a kopu dál. Ve světě kostek nejsi nikdy zcela sám. Každý Máme ho, rychle. Běž po Ne, něm. uklouzla mi noha. Ne, sakra. Ne, on to tady nějak rozbil. Sakra. Ne, musíme to nějak opravit. Rychle, už ho vidím, kouká na nás. Nesmí nám utíct. Rychle za ním. Rychle, pomoc. Dobrý, Vylez, já ti pomůžu. jsem v pořádku. Prašoviče. Kde je? Kde je? Zpátky. Co? Kde se schoval? Co bude? Kam utekl? Nebojte, já vás zachráním. Zbylo mi půl srdíčka, ale nevadí. Kde je? Kavabuka! Ah! Dobrý. Slyším, jak se tu někde sněje. Co? Ne, tady je! Ne, dárky. Sakra, ne, naše dárky! Vidím, krade Ne, dárky. ne, rychle, dostaňte ho! Ne, Vytáhnu AKčko, nebojte se. on podpálil strom! Utíká! Rychle za ním! Musíme ho dostat! Za ním! Za ním. Ale krásný Rychle. den. Za ním! Dobrý den. Rychle za ním, Rychle. Za zloděj! ním jdeme. Jedem! Zloděj! Jedem. Jdeme za ním, Rychle. za Krampusem. Do prdele mě ujíždí vozík. To nevadí! To nevadí, To doženeš. jedem, no se dej do dalšího. Tady Kámo, žádný jedem. není. Rychle! Za ním. To je krása. Ty brďo. Celkem Ujíždí zakapal nám, sněží. rychle. Já se asi nachladím, hele. Rychle. Jo. Jo, aspoň dobrý kožíšek. Tady je tráva. Miluju trávu. Chyťte toho zloděje. Rychle! Jedem. Jupi. Jak můžu vlastně usvítit svíčky? Je, to je perníčky. easy. Já, tady je sobík Niko. Tady je Candy Dick. Tady je sobík Niko. To se Big Negro. Jedem. O, tady je ta měsíčná stanice. Ty jo, to je prasátko. Oh, Jen Jsme za tady. váma, chlapci. Máme ho. Juli. Prasáci tady jsou na cestě. Prasáku. Juli. Michale, pojď zpátky rychle, počkej, nasadíte do vozíku zase, jedem. Rychle.
Michale, Do vozíku. běž si do vozíku, jedem. Jedu za Krampusem. Jedem. Jedem. Tady je zase nějaký sobík Nigo. Tady je Candy Dix. Drž hubu. Asi, vole. To je ale velký most. dimenze. Tady jsou Mě hory. kouká do uší. Ty Si černochu. zavře uši. Tady je Mně peklíčko. slzí oči. Rychle. Ty jo. Tady je jaskyně. Jeskyně. Jdu za Jede. Krampuse, co Tady, budem kamu, tady dělat. Krampusův oštěp. Ty Kram jo. po vzduchu. Jedem. Tady je nějaký iglu. On odletěl. On odletěl, on umí lítat. Do prkínka, Rychle, člověče. jedem. Prkvanči. Jedem. Ne, můj vozík. Nejdem. Rychle. Za ním. Michale, dej mi boost. Ty hade. Rychle poběžíme. To je zmrzlý Ne, tady je prase. zmražený To je paší. zmrzlý prase. Zmrzlý prasa. Já O zmrzlý ne. Rychle. Zachraňte moje dárečky. Za ním. Ne, asi ne. Tady je Kam utekl? snowman. Kámo, Nalevo je to- snowman. jsem to by jak podklouzla noha. A i napravo je Jo, snowman. ale to je zkrátka. A jo, víš, teda to je chlapče. nějaký strašidelný snowman. Mm. Rychle. Ne, ty je moje. Přestaň mi ho ničit. Mihoš. A mně se to tak líbí. Ne. Rychle, kde je ten Mihoš? Za ním. Za ním. Skoro máme, pojďte. Skoro máme. Tady má Pojďme. nějakou skrýš, tady má ty dárky. A Rychle. co tady je? Co to tady je? Ne. Ty brďo. Pomoc! Skřítku. Pomoc! Skřítku. Pomoc! Přítko, co se ti to děje? Rychle. Skřítku. Skřítku, ne. Doháj, on se proměnil v orla. Mě zůstal Rychle, orlík. musíme utíct, rychle. Rychle, schovejte se. Z něho se stala super divoká. Rychle, schovejte se. Schovejme se. Jo, tady jsem nějak. Pomoc. Rychle. Jo, nedržu. Ne, mě našel. Pomoc. Orel mě tady našel. Rychle. Musíme Utíkejte zpátky. Rychle. Utíkejte zpátky ke stanici, musíme jim ujet. To je zvuk síkory a ne orla, jak Musíme jim ujet. Rychle, jedem. Já chci říct orla. Jedu, kámo. Rychle, pojďte. Ne, jsou tady. Rychle. Čem to je prase? Po ně hází oštěpy. Rychle. za ním. Jeďte, rychle. Teď tam nejsou, musíte tam nastoupit, rychle. Jo. Tady je nějaký sníh. Vrať se zpátky. Rychle, musíme to se tam dostat. Je tady to děcko. Ne. Utečte tomu orlovi. Krampus má sílu orla, musíte utéct. Kde jste? Ne, můj vozík. Sakra. Hej Juli, ale já nemám kreativ, abych si tady dal vozíky. Ještě já taky mám kreativ. Oni tam byli ty vozíky, mně se rozbil vozík. Ujíždí! Já už ho Za slyším něma. toho orla. Já nemám vozík. Jedeme. Kde jsou? Tady nějaký ty kouzelný fazola. Co to je tvůj vozík? Dík, ty zmrde. Já potátu. Jedem. Snad jsou v pohodě. Už je vidím, rychle. Santa na mě vypálil AK. Pojď, mám tady mašinku, je tady víc těch vláčků, nastup. Jedem. Jo, Kde jsou ostatní? nevím. Ne, on ho dostal. Ne. Sakra, jsem to zemřel. Musíme rychle utéct.
Já sbírám obratu. Jsme tady v nějaké vesnici. Vystup, rychle vystup. Tady to zvládneme. Orlíčku, jeď. Fuj, ona se mrdí. Dobrý. Tady jsme snad zatím v bezpečí. Rychle, pojď tady nahoru, tady je nějaká hora, musíme tady vylézt. Jdu. Tady je vchod. Orlíčku, a musíme... si jsme černého Santu. Musíme teď plánovat, ale co budeme dělat dál. Když je Santa mrtvej. Tady to nějak fučí. To je tady vítr, no, víš, jsme vysoko. Orlíčku, kde seš? Ale... Ne, já ho zase slyším. Já taky. Orlíčku. Rychle. No, musíme a já plánovat, nevím, co budeme dělat dál. Já nevím, kde jste, vole. Ne! Mě zase Au! Au! Já se spadl. Hora tě pokus. Já taky. Rychle, Ale kde musíme jste? tady plavat. Michal, nebuď s tím. Kam tohle v tom filmu nemůže být, prdele. Já si prdele. Ej, to je film Piče z AliExpress. Je bunkr. Tady nějaká chatka. Pojď, rychle do bunkru. Bunkr? Aha. A jo, tady je fakt bunkr. Bunkovní bunkr. To je hustý, a to je nějaký luxusní bunkr. Musíme tady přečkat. To je hustý tady. Ale snad přijdou brzo. Ne, nech mě teď Jo, černá vidím! hubo. Komu? Nech mě teď černá On je hubo. tam, jsem tady naživu. Nech se olízat. Ne, on je tady. Olízat. On jel za oknem. Kamu, on to fakt děje, on to rozbíjí, Pojď, pojď. Rychle, tady musíme dolů. Dolů, po žebříku. Utíkej, ne, on už je tady. Já vidím, rychle, pojď. Rychle, musíme tady dolů, rychle, tady dolů, co nejníž. Dolů. Čím je nižší, tak tím je slabší. Už ho slyším slaběji, už musíme utéct. Kde je to dráha? Nevím, někde Pojď za tam mnou. nahoře. Pojď. Rychle, už lezu. Už tam skoro jsem. Jsi to našel tady nějakou hlínu? Tady, pojď, rychle. Máš vozík? Jo, jedem, jeď! Ne, Jedu, rychle. ne, sakra! Já tě doběhnu. Máš tam vozík. Jo, A tady jsou další. jedem, rychle. To je špatná trasa, vem si, tady jste. Jasně, už jedu. Tady je vánoční strom. Pojď. Slyším ho. On je tam někde za náma. Jedu. Slyším ho. Oni jsou tady. Rychle. Tam tady. Rychle, musíme mu ujet. Na příští zastávce vystupujeme. Tady jsou furt nějaký fazole. Jakiž! On se naštval, rychle. Musíme mu ujet, jede za mnou. Tady, vystupujeme. Komu, fakt naštvanej. Rychle. Tady Krampusova doupě. A nahoru. Tady má Krampus další doupě, rychle, musíme se dostat nahoru. Ne, tady jsou skříci. Pane skřítku, pomoc, Krampus. Co mám sakra dělat, jako? Ne, on ho dostal. Rychle, musíme někde tady. Rychle. Ne, Santo, jo, přešli Santo. Rychle, počkej, já budu byl s tím orlem. Pojď Rychle, zastav to. Ne, já se spadl. Orel nás přemohl. Dostaňte ho. Uteč, rychle. Utíkáme. Ne, sakra. Skáčem. Utíkáme do vesnice, rychle. Au. Jdeme. Musíme, rychle pryč. Au. Dostávám. Kde jste? Už tady skoro jsme. Kde jste? Rychle, musíme se schovat. Tady hoří nějaký dům. Tady je ty Krampus 2. Jsme tady, to je můj dům. Rychle, musíme se tady schovat někde. Rychle, uhas to. Uhasíme ho. Rychle. Schovejte se za strom, Tady, ať vás nevidí skoro z okna. Mě neuslyší určitě, když ho...
Musíme se rychle tady někdy prokopat, za chvilku Rychle, budou. tady pojď, Kde jsi? tady, mám to, A jo, mám to, můžeme. mám to. Jo, jdeme. Už tady skoro budou. Už je slyším. Sakra, Jsme tady zablokovaný. Rychle, už to tady. Pojď. Santo, musíme jít k tobě domů. Tady, Jo. tudy. Jdeme do mého strip baru, rychle. Rychle. Tady jsou ti velcí. Nás zachrání. Jo. Pomozte nám, prosím. Jo. Rychle. Pojďte za mnou. Tady je ta sekretářka. Tady musíme nahoru se schovat. Ne. On ho Poznám, ne. zabil. Větnamské dítě Proč zemřelo. Proč to nemohl být ty? Musíme se Ne. pomstit. On je tady. Je tady. Neboj, pomstím se za větnamské dítě. Prosím, jsem to Severní zabil. Koreji. Ne, pomoc. Ne, já nejsi. Neboj, Rychle. mám životy dva. Na Montana. A budu něco vyprávět, jo? Takže tak. Malý Peť. Rafael, No, chceš dělej dále. jmenovat? Kaolink. Já. Čau. Fred. Ne, dělej Peťa, Tome, dělej, už za minutu. Malý Fred. 3, 2, 1. Byly Vánoce. Ty kokot. Byly Vánoce. A malý, počkej, já nemám zaplej mikrofon, teď. 3, 2, 1. Byly Vánoce. Kámo, já si prdel, Tomáši. Já nemůžu. Dělej. Jak v ledu řeknu, že Péťa dostal hodně dárečků, tak ty tam přivedeš to matválý život a já. A musíš mít úplně nějaký teda tvůj hlas Jirnej povej a Rafa, kámo, musí začít řvát, kámo. Rafa. No takhle. Byly Vánoce a kurva. Miloš. kámo, nemluv tomu do toho. Byly Vánoce a malý Péťa se těšil na Vánoce. Ty do prdele, že jsou Vánoce. No. Byly Vánoce, ale Péťa se těšil na Vánoce. Hýbej hlavou, je Rafa, jako že seš to jako muž. Dělej ty. Byly, to píč. Klid, počkej, já si tady dám čajíček. Byly Vánoce a milý Péťa. Já nemůžu. Co řeknu, byly Vánoce a malý Péťa dostal na Vánoce hodně dárečků. Jo. Dárečky. Začal rozvalovat se 3, 2, 1. Konec střih. To pak ještě se střih, to Přišel bylo do té hrozný. továrny, kámo, on má asi nějaký Downův syndrom. Jaký továrny, jde to. Kámo, že ten Krampus šel do té továrny a on se najednou otočil, to děcko, a šel Ne, na však druhou on jde No pro dobrý, ale Santu. dělejte. On jde za Se dvě Santou, aby minuty ho už končím, střílel. ale jakože fakt už konec. Ne, pane starosto, dovolím. Kámo! Dobrý. Urva, vdechl nudle. Já něco do toho napíšu rychle, jo? Santa neplatí elektřinu. Elementy. Ne, neplatí Elementy. elektřinu. Jak se to vyše elementy? Jo. Neplatí elektřinu a elementy a dítě. Takže 3, 2, 1. Co tady děláš, vole? Já nevím, kolik tady je furt. Dobrý, tak teďka teda já dám... Vlastně nemůžu. No tak pojď sem tady. Konečně jsme tady. Tak. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den. Ne, počkej, to bude dělat Artě vlastně. No tak ještě jednou, pojď. 3, 2, 1. Teď. Rychle, za ním! Já jsem se ale krásný den. Ježišmarja, já jsem zaspal. Juli, vystup z toho. Stop, kámo. Já jedu. Ne, Juli, vrať se. No. Kámo, co děláte, tady se tady rozsvicuje? Proč jede? Ne, mě zdraj. Další vozík. Počkej, tak jo. Kde jste všetci? Ale Juli, vyběhni na odjel? 1, až on řekne 1, tak Čik, ano, já jsem teďka vyběhl na 1. Já tady dám ty minecarty, Juli, přestaň levitovat. By to bylo dobrý, akorát Tomáš mi ukradl vozík, že jo?
Já vím, ale ty jsi nezapištěl, tak mě to rozhodilo. A jak mám se zapíštět, kámo? Tak neříkej to, dobrý den, prostě řekni, dobrý den, chcete se projet, a pak prostě zařvi. Ale vy běžte hned za ním, chápete? Ano, ale to stihne říct, dobrý den, a pak jak tě hitne, nebo řekne, dobrý, Dobrý den. No třeba, všichni pojďte na své pozice zase. Už to je naposledy. Pokud se teďka nepodělá, pokud se teďka podělá, tak jdeme normálně, už pokračujeme. Jindro, kde seš? A to tak mi nekraj ten první vozík, že jo? Já vím, já jsem se tam omlem vlezl, promiň. Počkej, zmizí zas čet. Chvilku klidně počkej, jakože, že jo? No. Stačí dát F3 a D. No tak jedem. Jak F3, vole, to? Jsi blbé. F1 myslíš? F3 a D, vole. F3 a D. No, tak jsem udělal F3 a D a spadl jsem. 3, 2. To je ale krásný den, jaký to je dneska. Dobrý den, pane, co si přejete? Hej, zloděj! Zloděj za ním! Cigán! No, Tome, děláš si prdel. Jedna. Za ním! Za ním! Za ním. To je ale už ho skoro máme. Zloděj! Za Rychle, ním! Děláte si prdel už, kámo. Za ním! Za ním, rychle, jedem. Zadnice. Za ním! Jo! Oni to tam bijou. Tady jsou vozíčky! Mamo. Jedem! Máš, kámo. Dík Zeman. Jedem! Potlač se, zatlač. No nebo, jedem! Jedem, máš tam vozík. Zeman jde pěš. Jedem! Hej, já tak ne, teďka. Čekajte tam portnu. Já vím, kde to je, Jsi si jistý. Já tam dojdu, ano. A to je nástupiště. Ne, to je dobrý. Nebí ho. Zemane, jste rasisti. Dobrý, jdeme, A jdeme, kde je ta dráha? Tam Jindro, dráha je tam. už jdeme natáčet, Jindro. vole. 3, 2, kámo, teď ti bude být. Prostě chvíli počkej. Ne, pojďte dolů, pojďte tady dolů. Jindro. A kde seš ty? Hej, Jindro, ty jsi strašně Jo, a tady je ta díra. Aha, dobrý, pojďte dolů ještě, Tady takhle, jak jsem já, a pojďte pode mě. Pojďte pode mě tady. No to nejde. To se tady zasekl. Kámo, pojď. A zůstaň tam. Dobrý, já teďka polezu jako první a až ty zmizí ten chat, tak polezeme. 3, 2, 1, teď. Elgato kočička. Ty vole. Můžeš prostě. Co? To je Santův domeček tam. Co to je, Rafo? Co jsi to uvařil? To je Santův doub. Rafa váš kokain. No nic. Hej, radši, Jsi říkal vždycky Dudo. No nic. Kdo? Nic. To mě nechoď se tam dívat. Právě do té čestky. Bože. Nech to tam. To je za miniaturu, kámo, toho filmu, bude. Zeman Jako je tady. Mikuláš, ho, je tady. Zadělej to AKčko. Vy jste dementní. Ne, chápeš? Juli, tady je to děcka a začala ničit všechny vozíky, co tam byly. Tome, já jsem na spawnu. Já vím. Pojďte to dělat do začátku, ty vole. Julia, tak, ne, já už jsem tady napřed, já půjdu jakože tady, já mám rozbitý vozík, tak tady takhle. Ale kámo, to bylo mega nehovnak. Bylo to skvělý. Pojďte za mnou, já tady čekám. 3, 2, 1. Ale já nemůžu položit vozík. My nemůžeme položit vozík, Tome, ty nám survival. Dej nám survival, jo. 2. Juli, počkej, my pojedeme za něma, jo? 1. Černý Santa hoří. Drž hubu, Juli. Juli, už buď teďka ticho, teďka budeš buď ticho chvilku, já vám pak zase řeknu, drž hubu, já vám Hej, kam, kde jste? My jsme tady v nějaký budově, já vás pak portnu. Já jsem tam zničil kole, ať víte, kde vystoupit. Buď ticho.
Musíme tady naplánovat teda, co budeme dělat dál. Pojď ještě nahoru, třeba tady jsou nějaké... Portneš mě, prosím. Jendo! Já bych tě portl! No tak mě portni. Bych ti polkl. Tak, jsme tady, musíme plánovat, ale co budeme dělat dál? A mě polkl. Tomáši. Držte hubu, kámo, já vás portnu, chápete to, já teďka skoč dolů z toho útesu, dělej. Já zabil kidal. Rafáli, ty ne! Běž za ten barák. 3, 2, 1. Pepku, ty vlez sakra semka nahoru. Kámo, proč skáčeš z toho útesu? Vlez tady na ten útes. Tady budeš, nelez dovnitř, budeš v tom okně. Pepku, jsi v tom okně. Zalez za to okno. Zaroh za to okno. Hej, mě tady Julian. Ale já nemám už ten. Já to tak máš ty poušny, máš je vychlastat. Ne, nemám. Jak to? Ty jsi vyházel všechny naraz? Ne, já jsem je potřeboval. Děláš si srandu, jeden poušen trvá 4 minuty, já jsem ti dal 5. No. To je můj penis. To je můj, kamo. Ty máš tu výhodu, že se můžeš podívat do inventáře. Já ne. Nemám už. To je můj penis. Tak ten to málo, že můžu dělat orla, protože už za mnou duplika přišel brácha a držím hubu, takže už... Můžeš. Nemůžu. Ty půjdeš jako ten orel a nepotřebuješ slow falling. Já už fakt nechápu. Ty říkáš, ale já mám slow falling. Tome, proč nemám slow falling? Co bylo? Máš nějaký e-ray pass. On ho zabil. Santo, on ho zabil. Rychle za Krampusem, musím ho zabít. On je tady. Ne, Santo, dostaň ho, zastav ho. Do zadním. Střelím ho do zadnice. Ne, Santo. To snad ne. Aua. Santo, dostaň ho, to zvládneš. Dám ho, zbiju ho, dám mu loket do něj. přes zadnici. Střílej, to zvládneš. Dám to. Ale kurva, já neměl... Líbni to. Řekni, ne, já vykrvácím. Dostal mě. A pak to líbni. No však jo. 3, 2, 1. Ne. On ho zabil. To snad ne. Musíme od toho Krampuse dostat. Ne. Je zde. Rychle uteč. Se za vietnamské dítě. Dostaň ho. Zabiju ho svým AK-47. Kurva, to nemělo být. Běž zpátky do toho rohu. Dvakrát mě střel, jo? 1. On ho zabil. Co dělá? Já jsem myslel, že to... Já jsem měl takový klip natáčím, sorry. 3, 2, 1. On ho zabil. To snad ne, vietnamské dítě zemřelo. Ne. Musím se poustit a zabít Krampusáka. Proč to nemohl být ty? Počkej, on je tady. Vytáhnu svého Kalašníkova a jdu ho zabít. Dostaň ho, Santo. Dostaň ho. Dostal. Au. Píchl mě vidličkou do zadnice a se to nevydržím. Zastřel ho rychle. Krampusáku, poslední slova. Zastřel ho, rychle, zastřel ho.
podáme Zoom Zoom, Cyrite, Crownless, Swampy, Cyrite.